Ani v tým. A je to mi ten začátek. Jo, je, snad. Vidíte, Jančku tady dávají bacha, no. Tady v tom zvedu přes ten stisk. Zvedu přes stisk. Víš, mezi tím prvním druhým prostě, no. Že tam to vzepneme fakt na krátko prostě. Jo, to by budu skákat dolů. No, ani nemusíš si myslím, ale prostě vzít to na tady. Tak jo. Tak jo. No, to bylo výrazně lehčí. Vypadalo. Než tam, když jsem to najízal. Jel, dávej, pojď. Máky. Dávaj, pojď. Pojď, dělej. Dávej, pojď, brud. Super. Pojď, dávej. Krásný, dělej. Dále, super. Pojď, druhý, dělej. Krásný pojď, máš to super. Yeah.
Neodtejka. Kde to bude? Tak, super. Dělej,
super. Hodně půlo, když je to vypni, já se napíšu. Aha. A slaníš pak? Že? Pak slaníš. Já musím spíš tomu před posledním, já jsem si tam nezal expresu. Po poslednímu, to mám to také, tam musím spíš. A chceš u toho jistit? Já nemusím. Slaním ho, to je máš pravdu. Tak jo, tak tě ruším. To prosím, můžeš tak, tak jo. Jsi zrušenej.